Zdravím, já jsem Superkravaťák a dámy a pánové, vítám vás u 69. pokračování mého seriálu, který se věnuje tankům, na kterých se mi podařilo získat takzvané 3 vítězné znaky. Stejně jako vždy říkám, pokud nevíte, co jsou vítězné znaky, jsou to tady tyhle ty značky na děle, v případě tohoto stroje jsou to hvězdičky, jako to mají všechny americké stroje. Pokud i přesto nevíte, tak si najděte v popisku každého mého videa, jak na vítězné znaky. V tom videu se dozvíte úplně vše potřebné. Tak, a teď se přesuneme už k bitvě samotné, to znamená 69. tank, na kterém se mi podařilo získat 3 vítězné znaky, je Super Hellcat. Je to 7. premiák americké výroby a tenhle ten stíhač vám bude možná připomínat tradičního Hellcata, ale to jenom vzhledem. Respektive možná i dělem, ale možná tím, že to dělo je hodně podobné tomu, co má Hellcat, ovšem na 6. týru. A tady se dostáváme k tomu hlavnímu špatnému, co na tomhletom stroji je, a totiž to je to dělo. Nějakých necelých 1900 máte DPMko, takže jako ten reload by mohl být také větší. Alpha 240 na týr 7 stíhač tanků, to je strašně málo. 167 penetrace se základní municí, to je také strašně málo. Na stíhač 7, to je samozřejmě bída. 370 metrů máte dohled, já si tady pomáhám Coca-Cola a binokuláry. A také bych mohl něco trefit, protože si tady pomáhám skillem, APCRka mám připravena. O co šlo, já v této bitvě potřeboval nahrát zhruba 0,5%, měl jsem asi 94,5% na znacích. A tedy potřeboval jsem v této chvíli, v této době 0,5% na těch kýžených 95%. No, je to 8. matchmaking, jsou tady 3 artiny, takže pro Super Hellcata velmi, velmi velké nebezpečí. Velký pozor, ale mapa Redshire je přece jenom nakloněná tomuhle stroji. Snažíte se využívat kamufláže, snažíte se využívat v podstatě toho, že máte nějakou rychlost. Tenhle ten stroj jede až 72 km za hodinu, respektive ta maximálka je takhle uváděná. Jinak vidíte, že ta doba zaměřování na to, jakou máte malou alfu, není to žádná velká hitparáda. Je to takový jakoby nedovyvinutý větší brácha 6. Hellcata, takže pokud jste si oblíbili někdy Hellcata, tak nečekejte úplně to samé od tohoto stroje. Je to s tím náročnější hrát, přece jenom vemte si, že vyjezdíte permanentně proti týrům 7, 8 a nezřídka také i týry 9, nějaké 5, 6 to potkáváte opravdu velmi sporadicky. No a díky tomu, že pro vás je nebezpečné v podstatě všechno, tak vy to tomu musíte podřídit, jste takový jako zakempenec, když je příležitost. Můžete si zahrát na takové jako trošku polometko, máte přece jenom otočnou věž, plně otočnou, takže to je fajn, ale samozřejmě otáčí se to pomalu, na to je potřeba brát zřetel. Problém ještě u toho dělá je, že ty základní APčka mají strašně malou ústěvou rychlost, tam nějakých 800, já nevím, 47 nebo 850 metrů za sekundu, což je vážně bída. Na APCRku je to už lepší, tam je asi 1100, takže i proto tady pálím APCR munici. Jinak 10 stupňů skopindila je super, to mohu jenom doporučit využívat, i když ten pancíř nemáte. Tady bohužel nikdo nestřílí toho J-Pantra, takže bude nějaký spot, sláva, polní tráva. Tady vidíte, že na tank nemusíte vidět, abyste ho takzvaně spotili. Můžete být v podstatě na kraji takhle toho kopce a stačí vám to na to. Stačí, když vykukujete jenom trošičku. To znamená, sami ani nevidíte na nepřátelský tank. Dobrá, mám tady teď nějakých 1100 kombinovaného poškození a na to, abych udělal těch 0,5%, to znamená ten 3. vítězný znak, tak jsem tady potřeboval odhadem asi 3000 kombinovaného poškození. To znamená, teď jsem nějakých 1900 minus. Je to 8-3 a je to v podstatě to, co nechcete úplně u těch markovacích bitev, to znamená, nebo u těch finálních markovacích bitev určitě, že ten tým se postupně velmi rychle rozpadá a vy máte pak problém s tím, co tady ještě vůbec nastřílet. Ono, vemte si, že je to 4,5 minuty od začátku bitvy a už je to 8-4.
a v podstatě nikdo pořádně nepochybuje, že vyhrajeme, i když ono je to teď 8-5 a v podstatě my máme 3 artiny, stejně jako nepřítel, takže ono zase těch tanků proti sobě reálně moc není a my máme ty tanky hodně rozfrcané, hodně vzadu, takže nic není jisté a já tady rozhodně nebudu vykukovat, abych dovolil nepříteli mě sejmout, jelikož Super Hellcat 800 HP to opravdu nechcete jen tak dávat v šanc. Tamhle GV Panther, určitě ho chci trefit a chtěl bych trefit i toho Lorainu, ale bohužel to je mi zapovězeno. Jenže nesvítil ještě Škorpion a respektive teď už nesvítil, nevím jestli předtím nesvítil, každopádně měl jsem pocit, že on je tady na tom balkonku vpravo na té sniper pozici za tou skálou, takže já ho rozhodně plánuji navštívit. Ještě jsem tam měl nějaký ten blind, uvidíme jak budu úspěšný, ale rozhodně nechci se nechávat trefit od toho sůčka, od té Lorainy. A ještě je tam tedy Artina, také by mě mohla hodně dát. Jinak tenhle ten stroj se mi nemarkoval nijak zvlášť, řekněme, obtížně na nervy, ne že bych neměl špatné bitvy, ne že bych neměl městské mapy, nějaké koridorovky, kde to moc neuhrajete proti těm devítkám, ale plus minus jsem z toho dokázal vždycky něco vytěžit, někoho treknout, někoho naspotit. Spotting mi s tímhle s tím strojem hodně pomohl k těm třem vítězným znakům, protože tenhle stroj zase není až takový přeborník v tom nastřílet za krátkou časovou nějakou linii velké množství poškození, přijede jiná sedmička nebo třeba i osmička a dává tam pořádné poškození. Já jsem spotnul toho Škorpika, ale hraju si na double bush, naštěstí to vyšlo, trošku jsem měl obavy, ale dobré, 241 poškození a jestli třeba by tomu Škorpovi někdo nepomohl, výborně, asi SU-130 PM vystřelilo, takže já mám nějakých 526 asist a teď bych ještě toho borce třeba dodělal v sůčku SU-100 M1, protože vlevo u kepu se nespotl, takže já si na něj najdu takhle, on je takový nějaký zmatený, nevadí, možná mu kikslo připojení nebo mozek, ale pro mě dobré, protože já jsem z něj měl ještě asistenci, ještě jsem do něj dvakrát stihnul vystřelit, ramování úspěšné nebylo, ale překročil jsem tu hranici 3000 a já jsem ji přece překročil, pak ve výsledcích uvidíte o něco ještě více. Máme tady závěrečnou tabulku, která stvrdí to, co říká tohle video. To znamená, nejprve si povíme tankista druhé třídy, ale to není podstatné. Mám tady tankistu snajpera, což s tímhle strojem vám doporučuji snajpit, než se pustit do nějakého blízkého boje, i když ani ten snajper velký to není, ale prostě tak zkoušíte, ale zase nemáte moc munice, takže taky takové menší mínus u tohohle stroje, menší větší. Mám tady spojence, střílel jsem, co se tak nějak namanulo a mám tady hlavně to potvrzení, ten třetí vítězný znak, tu třetí hvězdu na děle. Ještě mrkneme na druhou část tabulky, 1949 poškození, 1 kill a 811 base expů, takže nakonec druhý na poškození v osmičkách, víte, že něco jsem tam odvedl, není to žádná velká hitparáda, ale tady jsem skutečně šel na ten celkový výsledek, celkový výkon, nakonec ještě 1423 asistence, to znamená kombinované poškození plus minus nějakých 3400. Což si myslím, že je v pohodě a 7 minut 6 sekund uběhlo z bitvy. Ani jsem tolik neprodělal na tyhle ty domarkovávací bitvy, je to ještě super výsledek. 0,67% nahoru, takže 95-19 jsem skončil a 3 značky na děle mám. Super Hellcat, jak už jsem o tom hovořil, ten problém u tohle stroje je hlavně to dělo. A vzhledem k tomu, že je to stíhač tanků, tak to dělo je velký problém. Neznamená to, že by se s tím nedalo zahrát, ale zkrátka vaše možnosti jsou omezeny a zase nějak tradit spousta TDček proti vám, prostě si nechá dát za 240 a plácne vám to tam za 300, 400, prostě nemáte úplně zrovna dvakrát výhodu proti těm tam tankům na týru 7 a to nemluvím ani o třeba osmičkových stíhačích, nějaký Scorpion G, SU-130 PM, no tak ty se s vámi vůbec babrat nebudou a budete v podstatě jejich primární cíl. Na to nezapomeňte. Nicméně Super Hellcat je určitě stíhač, který se dá použít na bojišti, dá se s ním zahrát, můžete mít i docela povedené a zábavné hry, to je jasné, vyhněte se koridorovkám a městským mapám, ale to je asi všem jasné. Není to žádná topovka, ale za mě žádná tragédie se také nekonala, byť vím, že spousta hráčů zrovna Super Hellcata nemusí a já se jim zase na druhou stranu ani nedivím, protože kouknete na ty čísla a ta nejsou opravdu nic moc.
Kdyby náhodou jste měli zájem o recenzi na Superhelketa, tak mou recenzi najdete v odkazu nebo v popisku videa pod odkazem a můžete se ještě blíže seznámit s tímhle storem. Tak jo, to je všechno. Díky moc za pozornost. Pokud vás video bavilo, tak můžete zanechat like, zazdílet ho a nebo dát odběr mému kanálu, stejně tak můžete podpořit moji tvorbu, ať už členstvím kravaťáckým, nebo můžete dát takzvaný super dík, což je to srdíčko dole pod videem, vpravo otlačíte like a dislike. Já věřím, že to všechno znáte. Dobrá, to je vše. Budu se těšit příště u 70. tanku omarkovaného v mém podání, to znamená u 70. dílu seriálu ke třem vítězným znakům a samozřejmě budu se těšit u všech dalších videí, jako jsou recenze, replay či návody z vodka.